Zdravím vás, hostem našich legend je dnes Filip Vaněk, český stylista a velký modeman. No, dneska to tak nevypadá, ale já šel na rozhovor do rádia. Takže neboholená hlava, nenalíčenej, neoblečenej, říkám, to jsou kluci, jsou v pohodě, tam můžu přijít. Aha. Tak, jak vypadám v civilu. No, tak a takhle vy vypadáte jako spustlej teda. Jo, jo, a ještě víc. To máte velkou výhodu. Kdybyste mě viděl u nás, protože já žiju napůl ve Španělsku, tak tam byste mě vůbec nepoznal. Já se vůbec neholím, vůbec kolikrát ani nemeju, nosím jedné plavky. Manžel vždycky říká, že jestli si to už nechci vyprat, tak já říkám, když jsem v tom byl v moři. Ať mě přijdete a... nastylovaný, máte fach, skvělý svetr, tady máte, jako je to prostě dobrý. Filipe, co vy říkáte na to, že vy jste vnímán jako stylista bohatých a celebrit? Těší vás to, nebo vám to v něčem vadí, v nějakém ohledu? Hele, úplně na rovinu, ta služba není jako pro každýho. Prostě je k tomu pro, se dostaneme, to mě zajímá. Je prostě pro určitou cílovou skupinu, bych řekl, a ta samozřejmě je ta z těch vyšších příjmů obyvatel. A s tím je to spojený. To je jako, máte různé jiné služby, které jsou pro různé cílové skupiny, tak ta moje služba, kterou já poskytuju, tak je prostě daná nějaký cílové skupině. Ale máte velký jméno za ty léta, tak proč ne? To je nemyslím, ale já vždycky takový, že mě to tak jako překvapí, jak mě lidi vnímají. A já říkám, že jsem takový nádeník, jsem taková služka. Já jsem vlastně, lidi ke mně jdou a kolikrát mají jako strašný ostych a stydějí se. A já říkám, a čemu se stydí, já jsem úplně to samý, co kadeřník. Jméno, tak jste jméno. Ale ta kadeřník má taky jméno. No, spousta je kadeřníků úplně slavných, který mají taky jméno, je to úplně to samý. A já vždycky říkám i těm dámám, co ke mně přijdou, a říkám, já jsem vlastně to jako gynekolog, to je prostě služba, nebo jako právník, nebo jako zahradní architekt. U architektů máte taky velký jména. A nejdou k ním lidi s ostychem, prostě jdou tam s tím, že je to architekt, že jim bude navrhovat dům. Ale nebo... je to nejlepší architekt, nejlepší zahradník, a vy jste... dobrý stylista. Možná nejlepší. Řekněme. No, já jsem v tomhle opatrný, ale určitě jsem tu nejdýl. Cesta k tomu, co děláte, byla taková jako velmi klikatá. Vy jste snad měl dělat slaboprout nebo něco takového v Příbrami? Já jsem v Příbrami studoval slaboproudu, elektrotechniku a výpočetní techniku, ale pozor, to byla úplně jiná výpočetní technika, než je dneska. Ano. To bylo těsně po revoluci a vlastně... se mnou přicházela disketa, jestli si to, ano. To určitě Mila neznáte, myslím si, že ty mladí lidi vůbec nevědí. Ano. A programování v DOSu, a to byly úplně jiný počítače, než jsou dneska. No, dneska už ho nedokážu ani odevřít, tehdy jsem ho i sestavil, ale ne, takhle, to byl vyhodnocení mých rodičů, že to bude mít jako perspektivu a bude to finančně dobře ohodnocený. Ale nebylo to tak, kam mě to srdce táhlo a stejně si mě ten život jako nasměroval tam, kde asi mě chtěl mít. No. Čím jste chtěl být od malička vždycky? Já jsem jako takhle nepřemýšlel, moc si to nepamatuju a hlavně já jsem jako to všechno řešil hrozně v raném věku. Myslím si, že dneska jakoby si volejí to povolání lidi trošku později, než mi tenkrát, ale jako mě to táhlo k té módě a podvědomě já jsem ležel v těch časopisech a šel jsem se hře na ty panenky a koukal jsem na satelitu, na Oscary a pak jsem ty šaty dělal. Fashion TV, v tu dobu byla krásná. Skvělá Fashion TV se všema těma nádhernýma brandama. Ve snu mě ani nenapadlo, že s nima budu někdy pracovat nebo je nosit, ale ten život si mě tam je, a to jsem hltal jako teenager. A vy jste odešel do Prahy, dělal jste v mediálních agenturách a co já vím, vy jste vydělali poměrně velký peníze, že se vám tak dařilo v těch 90. V tu dobu to tak bylo. Ten trh samozřejmě byl napichovanější penězma, než... A co jste dělal? Vy jste vymýšlel slogany? Já jsem plánoval reklamní kampaně a nakupoval na ně ten prostor. Takže na mě bylo vlastně vyhodnotit, kdo to má vidět, kde to má vidět, a vlastně jsem dělal ty plány a nakupoval ten prostor v těch médiích. A měl jsem klienty obrovský, jako je, že jsme mu říkali žlutý drát, to byl Telekom. Já jsem byl takový, jako že si mě přepláceli telekomunikační společnosti a vlastně prošel jsem všema. Oni si mě tak jako vždycky po nějaký době přeplatili, protože jsem měl všechny ty jejich informace v hlavě, takže mě chtěl dělat takové. Takže ať už to byl Telekom, Oscar, nebo ten je dneska Vodafone, myslím. Ano. A pak jsme z Pegase dělali T-Mobile, tak vlastně to bylo takový moje gro, ale měl jsem tam i automobilky a měl jsem tam i krásného klienta Hermes. V tu dobu přicházel na trh, takže vlastně jakoby, měl jsem dokonce i Renaulta jednu dobu a seděli jsme na takový poradě s tím francouzským vedením a
všichni říkali, že jako v Česku je to vnímaný jako ženská značka, a jak jsem jako prosto řekej, tak jsem na té poradě, jako mi přišlo hrozně vtipný, řekl, jestli to nebude tím logem. Pochopili to. No, pochopili, ale nezasmáli se tenkrát. No a vy jste vymýšlel teda reklamy v 90. letech, dá se říct, vy jste to tak jako... Já jsem byl v té části toho reklamního průmyslu, kde byly ty větší peníze, a to bylo vlastně to utrácet ty peníze v těch médiích. Mm-hmm. Čili nebyl jsem u toho, jako jak se točí ta reklama, i když potom už třeba pro Nike jsem dělal, to už jsem byl tak jako trošku stylista, ale jako primárně jsem začal tady v tom odvětví a byl jsem v něm jako velmi dobrý. Akorát pak přišly korporace a taková ta kartička, kde si pípnete, vy tady si možná znáte. No, to moc není, to neznám. To není vůbec nic na mě. Takže jsem odtamtud odešel a šel jsem do vydavatelství Stratosféra, který tehdy vedl Antonín Herbeck. A taky to velké, byly, velké, taky velké jméno. A to už byly ty krásný naleštěný časopisy, do kterých jsem předtím nakupoval tu reklamu. Výborně. Tak jsem tam odešel jako ředitel inzerce na Pánský časopisy. A zároveň jsem, protože už jsem v tu dobu se mi rozjížděl vedle ten koníček v té modě, tak jsem tam zároveň i dělal styling, a to už jsem ale dělal i televizi, tenkrát Superstar a tak. A mezi tím jsem, v jednu dobu jsem to dělal, byl jsem prdelí na dvou židlích, jak se tak jako říká, ale postupem let mě ten život jako z té židle mediální vytlačil úplně a už se věnuju jenom Takže vy máte blízko k reklamě, co říkáte reklamám takhle v čase předvánočním, tak jak vypadají v televizi v současné době, tam nám to cinká, všichni se přepapáváme, je to tam pozlacen. Já jsem teďko jako doma týden, takže mám čas to jako sledovat. A docela u toho trpím, teda jako nechci nikoho urazit, ale říkám si, proboha, co tam v tom marketingu sedí. Je to nevkus? Je to nevkusný, je to takový buranský a vlastně, jako když mezi to zajede jako reklama na nový parfém od Diora, tak jako moje srdce zaplesá, jak to má vypadat, ale bohužel jako to gro těch reklam jako v televizi, který vídám, ať už jsou to nějaký půjčky a Masov akci a Mountfield, a tak trpím. A tak ty reklamy musí být vyrobené pro diváka, ten je takový, přesně jaký tam je, a ty reklamy musí mít takový intelekt, jaký má divák. Přesně tak, ale já jenom jako řeším, možná je to tím, jak já jako jsem z toho prostředí, jo, že ono to je všechno furt strašně provázaný, média, ano, časopisy, reklamy a tyhle věci. Já jsem vůči tomu jako brutálně imunní, jako já vlastně mě žádná reklama nikdy mě jenom sere. Ale vlastně já nevidím nikdy jako co by muselo tam být v té televizi, abych šel si to koupit. Tak vy asi nejste cílovka. Já asi nejsem nejste cílovka. Vy jste letěl Concordem, což je někde zmíněný, jak jste se k tomu dostal? Protože já si myslím, že tak jako budeme vzpomínat na ty, kteří absolvovali druhou světovou válku a budeme si jich vážit, tak teď prostě tak ten, kdo letěl Concordem. Nevím, jestli je to si toho vážit, ale tak tehdy ještě tyhle letadla lítaly, když já jsem jako začínal tady v té branži, prodávaly se letenky kousek od pařížský. My jsme tak jako žili. Tehdy my jsme tehdy jako chodili do práce a pak jsme vzali ty prachy a šli jsme si je užít. Zmizeli jsme na víkend pryč. No a ten Concorde byl nejsnažší a nejrychlejší cesta do New Yorku. A my jsme tehdy ten New York milovali, což jako dneska nechápu, jestli tam byl naposledy před covidem a byl jsem úplně zděšený. Říkám, to vůbec není to místo, kam se když jsem miloval ve 20. Říká to spousta lidí a proč? Strašně se to změnilo zaprvé tam spousta věcí se nezměnilo, takže mně to přijde takový zaostalý v některých věcích. Ať už jsou to splachovadla na záchodě, nebo auta, nebo ty restaurace, které jsem navštěvoval, tak jsou furt stejný, nebo byly stejný před tím covidem, já tam od té doby nebyl. A nevím, prostě v tom období kolem 25 mě ten národ fascinoval, nebo to město. A dneska ty věci vidím úplně jinak před 50. A vlastně přijdou mi strašně hloupý. Filipe, jak vy, takový stádovitý jsou. Jak vy vnímáte svoje fotky, případně svoje outfity z 90. let? Já nemůžu vidět svoji fotku 5 let starou, všechno mi připadá trapné a tak dále. Jak vy se vidíte? Můžete se na sebe koukat? Ne, nebo? Já se na sebe nekoukám, žádný fotky nemám, nekolektuju fotky, byť je vyrábím celý život. Máte vlastně hezký fotky na Instagramu? Na Instagramu jo, ale to je takový, že vlastně je taková moje jako nástěnka toho, jako mýho vnímání světa, spíš bych řekl, ne nějaký mojí reality, já moc soukromí nezdílím, ale
jako nemám k tomu vztah k těm fotkám. Dokonce jsem od našich jednou dostal nějaký album, kde jsem jako malý minut, jsem si párkrát prohlídl. Ale jako já se nekoukám zpátky, já žiju teď a tady a vlastně mě to jako co bylo nezajímá a co by mohlo být taky ne, protože to nikdy tak pejt nemusí. A snažím se si užít každou minutu toho té současnosti, jak to nejvíc jde, ale upřímně jako v těch 90. letech a pak ty období 2000, prostě to se dalo užívat daleko víc, mi přijde, než tady v té současnosti, té současné realitě. Vás prý velmi ovlivnila vaše babička, což prý byla velká dáma. Já jsem to měl podobně s mojí vinohradskou tetičkou, která se třikrát denně převlékala. Babička nosila paruky, rudou rtěnku, nalakovaný nehty, jí ráno spočívalo v tom, že se odevřela takovou skřínku se šminkama, líčila se, jsme z takový filmový rodiny, protože pradědeček zakládal filmový laboratoře Barrandov. A ještě pan stolař byl, tuším, malíř. Můj dědeček byl malíř, takže já jsem starý starý z těch okolů a samozřejmě ten náš životní styl jako, nebo vnímání nějaký estetiky a životního stylu je trošku jiný díky tady těm genům, než asi u většiny lidí. A samozřejmě to vás ovlivní, no. Někde se říká, že moda je pomýva, jak se tím někdo může zabývat, protože to je vlastně něco, co se vrací a není to důležité. A za chvilku se dostaneme k tomu čeští, to se nebojte. Na tom vy si jako zgustnete, to já se těším. Zase budu se vám vysmrkat, ale to nevadí, tak jako asi lidi chápu, že jsem člověk. Ne, vysmrkejte, vysmrkejte. A vy jste celý nějaký rozbitej, vy jste dneska přijel trošku rozbitej. Já jsem rozmlácený, já moc nejím a jednou za rok si jako dopřeju a dopřál jsem si jako špagety se salmonelou. Vy jste nalepek. Bezlepkovej, ano. Dal jsem si karbonára se syrovým vajíčkem, tak se mi to nevyplatilo letos. No. Aha. Takže jsem v takovém jako polorozpadlém stavu tady. A můžeme jít dál. Můžeme jít dál, no. Jo, já vám když tak řeknu, že budu se Pokud si někdo chce najmout Filipa Vaňka jako stylistu, tak já samozřejmě, to je neslušná otázka, kolik to stojí, ale co pro to má udělat a co může očekávat? Tak já mám tu klientelu jako víceméně za ty leta danou, to se mi jako drží a vlastně ty lidi se ozývají podle toho, jak jako něco potřebují, ale není to jenom práce pro ty lidi, já pracuju pro televize, pro časopisy, pro různé firmy jiný a vlastně ta moje spektrum těch aktivit je jako velmi různorodá. A najímá se vás fyzická osoba? Najímají se mě i fyzické osoby a když přichází třeba nový klient, tak nás kontaktuje přes moje webové stránky povětšinou, i když třeba na Instagramu mám e-mail taky a už dneska je to tak, že to projde přes moji manažerku, která samozřejmě tu první vykomunikuje s ním, ona, že ten objem té práce a poptávek je jako veliký. A vlastně, když vlastně projdou tím prvotním, vlastně co si přeje ten člověk, co já stojím a takový, tak se domluví schůzka. Ale jakoby ty lidi na mě chvíli čekají, protože jsem tak jako měsíc dopředu vybukovaný, tak vlastně jako... Takže já bych si vás chtěl najmout, to znamená, že já vás musím kontaktovat přes manažerku, vaši webovku, já jsem nespokojený s tím, jak jsem oblečený. Ona vám řekne, oblečený. Jak to probíhá, vy řeknete, co si přejete a domluví se schůzka. Jasně, a my se potkáme, vy se na mě podíváte, přeměříte si mě. Já se vás přeměřím pohledem, protože načtu ty vaše velikosti, to už tak jako my co to děláme dlouho, tak moc nemusíme si ty lidi měřit. Já jsem jako M-ko nebo L-ko. Mezi. No. A hlavně si vás vyspovídám, co vlastně potřebujete jako člověk, protože ten stylista, pokud pracuje jako s člověkem, s fyzickou osobou, tak musím zjistit, co potřebujete, jaký jste uvnitř, aby jsem dokázal s tím pracovat. Já z vás nemůžu udělat ramínko, jako dělám z modelky nebo z nějaký televizní postavy nebo reklamu, kdy to je jenom ramínko, který hraje nějakou roli nebo na něm něco prezentuju, ale vás bych byl velmi špatný stylista, kdybych vás oblík tak, jak já chci. A vy nechcete. K tomu mířím, protože já mám radost z toho, že si ty věci vyberu sám a sám si je pořídím. Asi nebudete typ na stylistu. A měl bych jako spíš problém s tím, že mi někdo vybere svetr, který mám nosit a já bych se v tom asi úplně necítil. Ale pak záleží na tom, že my si o tom popovídáme. My si o tom musíme popovídat, ale vemte si, ke mně chodí lidi, kteří jako si dospějí do stádia, že si uvědomí, že potřebují dobře vypadat, ale nemají na to čas se o to starat. Ano. To je jakoby klasický můj klient, ať už je to žena nebo muž.
takže si uvědomuje, že prostě tomuhle nerozumí a je to pro něj, ať už z pohledu médií, nebo z pohledu jeho povolání, anebo z pohledu jeho mysli jako takový, tak je to pro něj důležitý, tak v tenhle moment ke mně přijde. Je to úplně stejný, jako když já si uvědomím, že nerozumím účetnictví, tak si najmu účetní firmu, je to úplně stejný, jako když si uvědomím, že nerozumím tomu, co mám dělat se zahradou, tak si najmu zahradního architekta a musí ta moje mysl dojít do tady toho stádia. A vy potom jdete, vezmete tašku a jdete ty věci nakoupit? Nebo jak to je? Většinou se musím probrat tím, co ten člověk má doma. Ano. Zjistit, kde dělá chybu, pochopit tu chybu, vysvětlit mu, proč tu chybu dělá a smysluplně mu ten šatník postavit, ať už jde se mnou po obchodech, anebo já jdu po těch obchodech sám a pak to k němu přivážím na ty jeho konkrétní požadavky. A každý ten člověk je diametrálně odlišný, každý ten člověk potřebuje být nějak oblečený jinak, každý ten člověk to potřebuje z jiného důvodu a to všechno se musí do té práce zohlednit. Samozřejmě je daleko obsáhlejší šatník pro někoho, kdo je mediálně exponovaný, než pro nějakého vrcholového managementa nebo generální ředitel národní firmy. Všechny tyhle ty věci já musím jako vlastně být i psycholog, abych toho člověka pochopil a vlastně mu to vytvořil tak, aby on byl spokojený. To je fajn. A můžete prozradit nějaký jméno? Nějakou jako celebritku? Hele, je to úplně to samé, jako kdyby tady seděl doktor. To je lékařské tajemství a ty lidi to říkat můžou, pokud chtějí, ale já to neříkám. Hmm. No, je jako jeden moderátor, o kterém všichni vědí, že s ním spolupracují. No ne, k tomu já mířím a tam já mám pocit, že se vám daří, protože jak vy dlouho spolupracujete s Leošem, asi 16-17 let? To je díl. Možná díl? Hmm. A už to došlo do takové roviny, že jste kámoši? No, jsme kamarádi, no. Ale to se mi stává s hodně klientama. Protože jak oni se mnou zůstávají dlouho, tak ať chcete nebo nechcete, já jsem člověk, který vás vidí na jeho. A jsem u vás v ložnici a v šatně, tak po těch letech té práce se to často přehoupává do přátelské roviny. To je fajn. Ale vy v případě Leoše, a to je poslední zmínka, neděláte jenom jeho outfit, ale vy se postaráte třeba, když dělá koncert, jeho tu scénu. Víceméně dneska, díky bohu, že je s mojí kamarádkou Monikou. Ano. Tak ta se mu postará o ten civil. Nebo si to s ní zkonzultuje, ale Leoš je učenlivý klient, čili on to vnímá, protože za ty leta už to trošku navnímal a baví ho to hlavně. Hmm. Není to ten typ klienta, který ho to nebaví. Ale víceméně my spolu víc pracujeme už dneska v té rovině pracovní, kde je vidět ven. Hmm. No. Vaše portfolio je poměrně široký. Já jsem si nedávno všimnul, že vy jste se pustil i do nějakých výživových doplňků nebo něco takového. Jako neříkejme jméno, ale pojďme to popsat. Já jsem jako člověk, který vždycky měl víc prací a jako neumím být koncentrovaný na jednu věc. Si musím naložit, abych byl spokojený, protože jsem spokojený z toho, když se hroutím, že toho mám moc. Jo. Takže s mojí kamarádkou, která taky pracovala v reklamním průmyslu, v outdoorové reklamě, 30 let jsme byli přátelé. Bohužel teďko tragicky zemřela, tak jsme založili před 3 lety společnost s potravinovými doplňkama pro muže a s velkýma ambicema té společnosti. Bohužel zase osud tomu chtěl jinak, takže teď řeším trošku takové komplikace s tím jejím odchodem ze světa, ale to jedno, to sem nepatří. Ale vlastně, jako já mám nějaký věk, to, že na něj možná nevypadám, je krásný, je to i důsledkem tady toho, protože jakoby vím, co tomu tělu dávat, aby nestárlo tak rychle. Z vlastní zkušenosti, že jsem v tomhle vždycky jako si vyhledával věci a ty trendy ze zahraničí vnímal, ale jako ta moje práce je celkem fyzická dřina, oni lidi netušejí, jako co prožíváte, když je filmový festival ve Varech, nebo když děláte slavíka, kolik odtaháte tašek a věcí a fyzicky pracujete a kolik hodin denně pracujete. A úplně to není potom práce pro člověka, který trošku začne, ať nechce, stárnout. Takže jsem vždycky přemýšlel, co jako dál, Filipe, budeš dělat. Že? Musíš jako něco, co tě baví. A něco, co nemusíš u toho bejt každý den a prostě vstát a s bolavýma kolenama jít a ty tašky vzít a odtahat to po těch schodištích, že tady u nás ten trh moc nefunguje tak jako v zahraničí, že byste měl jako mladý lidi jako stážisty a asistenty, kteří by byli, vás obdivovali a byli šťastní, že pro vás pracují. Ten trh takhle zdravě funguje v těch západních zemích, ale u nás většina těch lidí má pocit, že jako už je na čase, aby tu práci a ty joby měli oni. Takže víceméně je to pořád o vás a hlavně taky každý chce tam vás u té práce mít. Není to tak, že nějaký tým a firma Filip Vaněk se postará o tisíce a tisíce šatníků a lidí. Dej ty doplňky. Ano, ty doplňky. Takže jsme si zvolili ty doplňky a já jsem zjistil, že na trhu nejsou potravinové doplňky pro muže, že všechno je to jenom pro ženy. Jo. A no,
úplně jako to není tak, nebo ty prémiový. A spousta mužů není jako já, že si jde koupit dámský oblečení nebo dámský produkty a dámský krémy. Tak jsem si říkal, že jim to usnadníme tím, že budou mít konečně jako produkty pro sebe. To je fajn. Stejně jako parfém, který vy jste kdysi měl, nebo máte no, ještě? No, on ještě je, akorát jsme ho teď nedovyrobili, protože teď vzhledem k té situaci, co nastala v listopadu, musím veškerou zbylou energii, co mám z práce, soustředit do těch potřebených doplňků. A to byl takový můj sen, ale ten parfém patří k tomu celkovému vašemu image, je to doplněk k tomu oblečení. A to tam mě zase vedlo to, že vlastně v jednu dobu se parfémy všechny přeformulovaly a začaly se vyrábět synteticky a synteticky ty vonné oleje. A já jsem chtěl si vyrobit parfém, jako jsem ho znal z těch 90. let. A to je jaký? Jaký? Čemu je podobný? No 90. tam byl Fahrenheit. No. Ale on už právě ten Fahrenheit... A byl Fahrenheit tam Job červený ještě. Ale ono to dneska už všechno voní jinak, jestli si jako všimne, to už to nemá tu fakt? Sílu. No, je to přeformulovaný. Evropská unie zakázala spoustu ingrediencí používat v parfémářství, tudíž spousta parfémů se stahlo a znova se předělali a dneska vlastně voní jinak. Tak já jsem si našel slečnu nebo paní na Slovensku, která žije na Novém Zélandu, dělá parfémy a spolu jsme vyvinuli parfém, jenom jestli tady můžu říct, já jsem říkal, já chci prostě parfém, co voní, jako když jsem v Paříži v klubu celou noc šňupu, kouřím, piju alkohol, vošel jsem tam kdeko a pak se jdu ráno do kostela vyspovídat. A ona tak, se na vás tak jako podívala a řekla, už vím, jak to bude vonět. Protože ona byla večer předtím v tom klubu a zažila jo, to taky, ne? Myslím si taky, že mě pochopila, ale pak jsme ho rok míchali a to byla taková výplň v covidu, kdy jsem se nudil, protože té práce byť byla, ale nebylo to na mě až toho tolik, tak jsme to jako v covidu vymysleli a uvedli na trh, když přišla válka na Ukrajině, myslím, nebo tak nějak. A ten parfém tak jako voní, takže dobře, tak já si to úplně... Není pro každý, je úplně není, stejně jako jsem já. Mám rád třeba velmi těžké sladké vůně. Tak vám vůně. By se líbila, je velmi těžká a musíte se nejdřív probojovat přes hrozně moc zápachu kouře, než se dostanete k tomu jádru pyžma a jo. Kadidla, který v tom je. Já třeba miluji z těch 90. Chanel Egoist. Ten já miluji taky. Ten já má miluju teda, i tu reklamu. Ale ne platinum, normálně těžký. Ten klasický, těžký a miluji tu reklamu na něj. Vzpomínám je na internetu, si, můžete si ji pustit. A teď jsem chtěl Yves Saint Laurent Opium, to bylo pánskej, můj a on není, on došel, no to nebo co jeden, s tím je? Tak to je jeden z mých oblíbených, já mám doma poslední lahvičku toho Eau de Parfum, protože ta toaletka už tak nevoní, to už je přeformulovaná. A ten stáhli, a většinou ty parfémy se stáhnou z toho důvodu, že právě zakážou některou z těch složek, anebo ten trh už to tolik nekupuje. Aha. A samozřejmě vy ty tady jmenujete moje úplný miláčky. Fakt, máme takhle stejně, no. Já jsem na tohle. Já jsem říkal, že my si musíme popovídat, nebo já si chci popovídat o tom češství. Prosím vás, Filipe, jak vy jste alergický, a na to jsem alergický, teda, když někdo řekne, ten chodí ve značkovým a ten nechodí ve značkovým. A já z toho úplně rostu, protože říkám, jako co je značka a co není značka. Calvin Klein jako je značka a Zara už není značka, tak, nebo co to je za syndrom tohleto? Je to, všechno je značka, všechno je vyrobený všechno? Pod nějakou značkou. No. Nic není bez značky. Tím bych jako začal. No ale že ty Češi, něco jako je pro ně nahoře a něco dole, já tomu nerozumím. My máme tendenci asi jako Češi jako škatulkovat a máme sklony ke snobství, protože jako i ty bohatí chodí často špatně oblečený a mají pocit, že jako když budete mít něco s nějakým logem, tak vás to zařazuje do nějaké asi skupinky, v které byste chtěl být. Jste jako patřičné auto třeba. Přesně tak a tak. U nás není, a teď se zase strhne ta strašná diskuze, která se vždycky strhne, když ten rozhovor dám, ale u nás jako to nemá kulturu, to oblíkání nemá. Nevím, jestli je to těma 40 lety toho komunismu z přetrhaní a já už tomu ani nevěřím. Chodíme strašně v oblíkaní teda. Já tomu nevěřím, že to tady v nás bylo. Já si myslím, že až jako bude někdo hodnotit naší dobu, v které jsme žili a lidi, kteří v tu dobu byli známí, tak podle nich budou mít tendenci taky soudit, stejně jako my máme tendenci soudit první republiku jenom podle těch lidí, kteří se dochovali o nich informaci. Že? A takže nevíme, jak jako žila ta masa. Ale... Vy jste to řekl na začátku toho rozhovoru, že jako lidi mají pocit, že ta móda není důležitá a že pomývá, že se vrací. A tak. Móda je obrazem společnosti. Je to obraz jejího sociálního cítění, odráží se v ní válka, odráží Víra z kulturnosti, kulturnosti třeba, národa. Odráží se v ní
nálada té společnosti, vždycky to tak bylo. Na celém, bavíme se globálně o celém světě a primárně o těch vyspělejších zemích, než je Ozblok a než jsou nějaký rozvojové země. Ale i v těch zemích vždycky ta móda jakoby odráží ten stav té společnosti. A po druhé světové válce přišla extrémně krásná luxusní móda, protože to té společnosti chybělo. V dnešní době procházíme nějakýma trendama ošklivý módy a vlastně jako streetový módy. Covid se taky promít do té módy. A vlastně ta móda je vždycky odrazem té společnosti a těch témat, které v té společnosti jsou, se odrážejí potom v té ulici a z té ulice se předávají do těch velkých módních domů a z těch velkých módních domů to zase chytá ta větší masa. A je to takový koloběh a nejde jí vymazat. Ať se snažíme jako Češi, že je nedůležitá, ona není nedůležitá, je součástí našich životů, pro někoho víc, pro někoho míň, ale... Prostě to tady není. No prostě my to nemáme v sobě. My to nemáme, DNA. Ale Filipe... Ale počkejte, stejně jako to nemají Němci, stejně jako to nemají Rakušáci. No tak kdo to má? Mají to Italové, mají to Španělé, mají to... V New Yorku jakoby jsou země, pro které je důležitější ta móda, a jsou země, kde pro míň lidí nebo menší procento obyvatel ta móda je důležitá. A víte, proč to má? Víte, proč to mají? Protože jim tam nenapad sníh. A ten Jarda v tom Ždáru dneska, jak šel odhazovat ten sníh, tak nebude koukat na to, co si má vzít na sebe. Vzal si flísovou mikinu. Já prostě. Taky jsem to dneska úplně tak neřešil. Jako Oni nemají sníh, to je pod nebem. Je to pod nebem, je to tou kulturou toho národa, protože v těch teplejších zemích, taky vtiplý od teplýho slyšet teplejší země, ale ty lidi žijou venku primárně, jdou z práce, hezky se oblečou, ať už jsou chudí nebo bohatý, větší procento těch lidí se hezky obleče a jde ven si sednout, takže je venku, lidi jsou zvyklí chodit na jídlo ven, my jíme často víc doma, jako Češi my jsme víceméně, my jsme rodinní typy, oni rádi žijou jako venku, oni chodí víc za kulturou a všechny tyhle ty aktivity, které jsou spojené s tím chozením mezi ty lidi, v sobě nesou tu potřebu toho jinak se oblíkat, než to, že jdete do práce a domů. Vy jste to zmínil, tu ošklivou módu, to já tady vidím na těch, kterým je 18 až 25. Já ji taky nosím. Takže no. A co to je za trend, že ty jako dívky, které by byly hezké, kdyby měly minisukni a měly štekly, tak si vemou prostě divné kalhoty a vemou si divné sakopotátovi. Proč se zošklivujou? To je ten rozdíl mezi vaším vnímáním módy a jejich vnímáním módy. Oni jsou nová generace, která mnohdy žila už v blahobytu, už nemuseli jako my všechno si odpracovat holýma rukama a z nuly, vlastně ke všemu přišli už jako vzhledem k tomu rozvíjejícímu se blahobytu západní civilizace. A oni proti tomu revoltují úplně stejně, jako my jsme revoltovali proti tomu všemu. Byli jsme diví do práce a všechno jsme chtěli zažít a všechno jsme chtěli vidět a všechno jsme chtěli mít. My jsme byli vyfeklí v těch 90. No, protože jsme my byli o to ochuzený v tom našem vývoji. Že? Takže revolta. Já si myslím, že to je revolta. A je to odraz té společnosti, jako té nálady v té společnosti. Jestliže oni vnímají, jestliže oni vnímají jako standardní jako potírat pohlaví, protože prostě je to tak, jako my jsme zažili v 70. letech sexuální revoluci a hippizáky. Tohle je zase jenom jakoby jedna etapa toho lidství a každá ta etapa se nějak promítá do té módy, stejně tak, jako se do té módy promítali ty hippizáci. A teď se to promítá tady tím způsobem. A dají se nějak vytipovat ty trendy třeba na příští rok? Otázka, jaké máme trendy na příští rok? To už se já tý úplně nenávidím. Ono to dřív bylo tak, že byly ty velký módní domy, tam sedělo pár lidí z té naší módní branže a to, co se jako promítlo ve víc těch přehlídkách, to se napsalo v těch módních časopisech, že jsou módní trendy a tím se všichni řídili. Dneska máme sociální média, všechno je vidět, máme televize, máme streamovací služby a vlastně dneska je to jinak. Ty trendy až tak jako nejsou a navíc jako ta móda právě jako dráží ten náladu té společnosti, tak dovoluje každému cokoliv. Ale
ale zase samozřejmě ten trh se něčím řídí a jsou na to obrovské agentury, které vlastně studujou jakoby ty nálady té společnosti a vlastně odhadujou a dělají analýzy, co ta společnost bude chtít za rok, za dva a co bude chtít v oblasti těch jako módních věcí a na základě těch analýz ty data kupujou ty velké společnosti, ty módní domy, což už dneska jsou vlastněný finančníma skupinama. Už zatím nejsou ty jednotliví návrháři, který to tehdy vedli, ten biznis je diametrálně odlišný, než když já jsem do něj vstupoval. A na základě těch dat začnou vyrábět produkty, aby to té společnosti sedlo a co nejvíce toho prodalo. A trošku to jako vnutí. Teda. No, přesně tak. A pak se jim to vnutí přes ty reklamy a přes ty celebrity a přes ty filmy. A oni nabídou dojmu, že to chtějí a jdou si to koupit. Je to jenom biznis o penězích. Stejně jako farmacie, stejně jako bankovní průmysl, stejně jako automobilový průmysl. Všude jenom o to točit ty kola rychle a rychle prodávat. Za námi je Český Slavík, vy jste oblékl Moniku Absolonovou, která byla hvězdou. Nejenom Moniku, jako moc. I Richarda Krajča jste oblékl. Ne. Vysvětlete mi to jako nic proti, ale já jsem to moc nepochopil, ten outfit tyrkysový Richarda Krajča, což bylo asi nejvíc diskutovaný, já jsem to moc nepochopil. Já vám řeknu na rovinu, mně se ten jako komplet modrý líbil, to, že jeho stylista mu k tomu dal nevhodnou kabelku, byť to není špatně, že muž nosí kabelku, ale ne tady na tuhle tu příležitost. A vlastně ten, s tím stylingem ten modrý komplet jako nebyl dobře dotvořený. Richard je hudebník, Richard je umělec, je něco jiného na stage by to vypadalo super, s jinýma doplňkama. Otázka je, jestli na Slavíka má být na pozvánce, že to je black tie, protože jsou to hudební ceny, a já se ale řídím tím, že pokud někde je napsáno black tie, tak to musí splňovat pravidla toho dress kodu, který ten pořadatel uvede, což tam ale nebyl Richard jediný, kdo nesplnil ten. A teď už je jedno, jestli to tam je oprávněně nebo ne, abych to třeba za mě jako za Filip Paňka na hudební ceny, ať i když už jsou spojený, jako že si to volej lidi, nedával, protože rozdíl v oblíkání na MTV Music Awards je jiný, než v tom, když se jdete oblíct na Oscary nebo nejdete na filmový festival v Cannes. Takže to je jako otázka jako na širší diskuzi, ale to, že ten Richardův stylista to nastajloval špatně, je jiná věc, ale jako v primárně já bych mu to věřil, kdyby to nebylo nastajlovaný tak, jak bylo. Mhm. Ale jestliže tam bylo na té pozvánce black tie, tak to je nevhodný oblečení. No, se psalo, že chce být český Harry Styles. A ono je vždycky těžký, když chcete být jako někdo. No, a protože, tam z toho to bylo trošku patrné, že no, chce být. No, když dva dělají to tež, není to tež prostě. No. Dobře, vy jste jedna z posledních otázek, co mě zaujalo. Ale bych se jenom vrátil k tomu Slavíku, já jsem neoblík jenom tu Moniku Absolonovou, jsem primárně dělal spoustu těch vystoupení na tom jevišti. A vlastně od té doby jsem takhle nahromadě, protože to bylo jako strašně náročné, bylo to strašně moc lidí a ve strašně krátké době jsme to připravovali. Takže jsem z toho úplně jako od té doby se sypu jenom. Já jsem nedávno viděl nějaké video vaše, kde vy mluvíte o šperkách, o tom, jaké šperky kombinovat a tak dále. Já jsem na to zíral a říkal jsem si, kde vy jste na to získal patent, že právě takhle, že právě takhle je to dobrý, malý jde k velkému. Jak jste na to přišel? Vy jste si něco nastudoval? No, nebo, já jsem nebo to jedete podle já toho, jsem nestudoval nic, protože já jsem jako dokonce, my samozřejmě dneska školy jsou v tu dobu, kde já jsem začínal, nebyly. Ale a mluvím i o zahraničí, a jako kdybych dneska mi bylo málo, tak bych odešel do Londýna studovat třeba San Martin, ale je to stejný jako se zpěvákem, vy máte talent nebo ho nemáte. A když ho nemáte, tak se jako něco naučíte, ale nejste ten nejlepší. A když ten talent máte, tak ty věci vidíte. A právě protože asi ten talent mám, tak se mnou spolupracují i jako nadnárodní značky, jako třeba tady ten klenotnický italský dům. A vlastně už jsem toho tváří, myslím, 6. rokem a samozřejmě se snažím ty věci jako pro ně dělat a vymýšlet jako jinak. Tak jsme vymysleli tady, jako, že lidem poradíme, jak si to mají míchat a jak to mají mezi sebou, protože i tam jsou nějaký trendy, prostě v 90. letech všichni chtěli bílý zlato, dneska to bílý zlato je na ústupu, tak jsme si řekli, že natočíme takhle videa, takový jako vtipnější, jak to mají ženy a nebo muži, protože dneska už je to opravdu ten rozdíl pohlaví se stírá čím dál tím víc a víc, tak
Takže natočím takovýhle videa, který byste viděl. To bylo dobrý. To bylo, já jsem na to koukal, říkal jsem si, ten člověk je odborník, ale jak na to přišel, byl jsem si to vedle. Máte to asi nějak jako v krvi a ty věci vidíte jinak než ty druhý. Ale i to, že ten klenotínský modní dům nebo klenotník italský se mnou pracuje, tak protože tomu rozumím asi přirozeně. Vy máte, jak se lidově říká, oko. To máte. Jo, to je vám docela na obtíž, protože když jdete si koupit potom sifon k umyvadlu, tak taky máte oko na ten nejdražší, jo, takže jako... Jednak máte oko. Je to někdy prokletí. Já si myslím, že vy máte a musíte mít i cit pro to, jakou energii člověk nese. Každý nese sebou jinou energii. Mm-hmm. Vy jste objel půlku světa, mm-hmm, potkal spoustu lidí. Na setkání, s kým velmi rád vzpomínáte a kdo vás takzvaně třeba uhranul, dá se říct, z té modní branže. Co to bylo za lidi? Byla to Vivienne Westwood určitě, která je nespoutaná. Je to Karin Reutfeld, což je úžasná stylistka, která vedla dlouhou dobu Harper's Bazaar časopis. A je to Victoria Beckham, která jako v civilu a v reálu je úplně jiný člověk, než ji vnímáte. Ona působí velmi jako studeně. Teda. Ona působí velmi studeně, ale není. Je velmi vtipná, velmi drobná. Máte pocit, že jste s 13-letou holčičkou, když vedle vás stojí. Ale ze všech těch lidí, který já jsem potkal, tak jsem zažil vlastně jenom dva lidi, kteří se tomu jakoby ty jména věnujou aktivně a vstupují do všech těch procesů od toho vymyšlení návrhu až po ten prodej. A to je právě ona, která vlastně mě překvapila, jsem si myslel vždycky, že to je taková ta studená tvář té značky, není. Je to opravdu dříč a zajímá se úplně o každou tu složku a právě proto jsem s ní byl v kontaktu. A další člověk, který mě velmi ovlivnil a zanechal ve mně velkou stopu, je pan Giorgio Armani, kterýho už jsem já poznal jako staršího člověka. A taky mě překvapil, že se tomu stále opravdu jako věnuje všem těm složkám toho biznisu. A to jsou opravdu velký lidi, z kterých jde krásná energie. A úplně třeba odlišná než je z té Vivienne Westwood, z který byla úplně nespoutaná. Ale... Jak jste vnímal Karla Lagerfelda? Ještě s tím já jsem neměl nikdy možnost se přiblížit. Ale věděl jste, že to je velmi speciální. Ale já jsem jako nikdy úplně obdiv jako k němu neměl. Nebyl to můj jako... ani to, co tvořil, se mě až tak nelíbilo, ale my musíme pracovat jako stylisti úplně se vším. Hmm. Jo? Já třeba netíhnu ke značce Versace, ale když s ní pracuju, tak s ní musím pracovat tak, aby to dobře vypadalo a nějak to jako navnímat. Ale nebylo to takový to, že úplně... Ale u mě je to hrozně proměnlivý. Já jeden den chci být v teplákách, druhý den chci být v obleku. Já jsem jako taková stylová prostitutka. Filipe, já nevím, jestli mám cit pro energii, ale já jsem věděl, že to naše jako setkání a potkání bude příjemný. A ono bylo. Bylo ještě k těm energiím, já to stočím trošku i na ty klienty. Ono je to strašně důležitý. Jako, máte lidi, kteří vám energii berou. Hmm. Máte lidi, kteří vám energii dáváte si ji vzájemně a s váma je to strašně příjemné, že s váma se vzájemně dává, vy nejste ten, co bere. Já jsem to věděl, protože to takhle dopadne, protože já vás naháním od června, vy jste neměl od června čak, takže já seženu kardiochirurga, seženu kohokoliv, ale prostě Filip Vaněk nemá čas. Já jsem řekl, že i s tou pošoromanou nohou jsem se dobelám dneska, protože to už bych vám nemohl udělat. Filipe, moc vám děkuju, bylo to bezvadný. Bylo to krásný, děkuju.